Město Kralupy nad Vltavou uspořádalo u příležitosti Dne dětí celoměstskou akci pro děti a mládež na hřišti Sokola. Program byl zahájen salutní střelbou souboru historického šermu Fortuna, který také uspořádal soutěž v lukostřelbě. Skautský oddíl zde předváděl ukázkový tábor, hry a vodácké aktivity. Celý program byl moderován rádiem Relax. Spolupořadatelem akce byl Dům dětí a mládeže, Klub českých turistů, Kralupské školy, Dvořákovo gymnázium, Základní umělecká škola, Střední odborné učiliště chemické, oddíl volejbalu Téje Kaučuk, Hasičský sbor, Farní úřad a další městské organizace. Pro děti a mládež byla připravena celá řada her a soutěží. Dětí se zde sešlo nebývalé množství a jak je vidět, bavili se opravdu dobře. Organizátoři pamatovali se soutěžemi a zábavou pro děti různého věku, od nejmenších až po nejstarší děti. Nechybělo ani vystoupení kouzelníka, které obdivovali děti i dospělí. Po celý víkend bylo slyšet na sokolišti dětský smích. Děti se skvěle bavily a s nimi i jejich rodiče. Počasí oslavám také přálo. A tak můžeme závěrem říci, že oslavy Dne dětí se vydařily, za což patří velké poděkování všem organizátorům.